Tohle je Karel. Rozhodl se, že si sám naprojektuje svůj vysněný dům. Jasný, Čeče. Na tohle přece nepotřebuješ projektanta. Si to načteš na netu. Když projektujete dům, vyplatí se mít po ruce odborníka. Dobrým projektem totiž ušetříte nejen čas, ale především peníze na výstavbu i následné provozní náklady. Koleno si taky neoperujete doma sami, že? Na tom něco bude. Když už stavíte, postavte si pasivní dům. Jakože nebude akční? Ale ne. To znamená, že díky moderním technologiím bude provoz celého domu stát jen pár korun měsíčně. To nejlepší jsme si nechali nakonec. Extra výdaje na technologie vám pomůže zaplatit dotace Nová zelená úsporám. Stejně jako tisícům vašich sousedů. Nediktujeme vám, jaké dodavatele technologií musíte zvolit. Je jen na vás, s kým se domluvíte. Nová zelená úsporám. Žijte aktivně, bydlete pasivně. Stojí to za to.